tady je můj věrný kámoš. Díky. Takže dneska jsme v pražské zoo. On ne. Podíváme se, jaký mají zvířátka, ty kozy a taky na jejich zuby, jestli vůbec nějaký mají a jestli mají čistý. Takže neviděli. musíme se jít podívat. Neviděli. Jelikož jsem hygienik, tak to tady Hygienik hoven, vole. Jestli tady se posral pes. No, to tady. Ano, pojďte se hned na ně kouknout. Dan! A oni tady zase nejsou. A už jde na cestu pan věrný sluha Dureten. To byl Dan. No, ale tenhle je docela Čau, Dané. pěknej. Dané. No. Ano, vidíte, to je velmi velká šelma. Dobrý den, pane ocásku. Podívejte na toho Dana. No, tak tomuhle bych dal asi plné vody. To je skvělé zvířátko. Pojďme dál. Pane kameramene, jdeme. Pane Otakare. Hele, Dan! To musíte natočit. Ne, to je Dan, takže, teď zrovna jdeme kam? Dana. Půjdeme směrem na Hele, Kutek. Jo, tady je ta píča. Půjdeme směrem k Andulkám. Tady to píča. Tady to. Čekaj! Jdeme. Můžeme tak tam. Pane Otakare, jdeme. Může? Můžu? O to může být taky ve studiu SSS. Možná, more, já tam taky nejsem, ale to je v pohodě. Pojďme se podívat na nový příhustek. Opice skákají. Pojďme se podívat, co je to za pohlaví. Ono to není vidět. Jsou to ženy. Zase mě to žere. A tamhle vzadu jsou. Všechno jsou to ženy. Ne, na zemi a hledá nějaký hovno. To jsou daní, jo, nese. Páni jsou docela hbité. Pane kameramane, jdeme. Ale jsou trochu moc přeplácení. Pojďme dál. Hele, suvenýry užel. No tak to bude asi dobrý. A to bude suvenýry. Pojďme dál. Jdeme. No, jako pěkné to tady je. Ale nemůžeme nic. Tady je hygienické. Takže jdeme tam. Podívejte, všude ten bordel na zemi. To je neuvěřitelný. Teď rychle k Andulkám, ať se podíváme na jejich zoubek, který nemá. Hele, zrovna občerstvení pod lednu, hej, jdem se kouknout. No dobře, ale já nemám prachy, mě je to úplně obana. Hej, nechci si to, teď půjdem do babomány. Ale ne, my půjdeme možná Já bych to tady... to tam taky to. No Já bych to teda ukončil. Ne, pane kamarád, rychle vám musíme... Mám 9%. Rychle mi chutná mykáče chicken burger. Takže čus lidi, já jsem Crazy Raptor X a vítám vás u tohle vlogu. Je tu se mnou Medin 73. A je tu ještě Poison Dart. Já nejsem Poison Dart, já jsem Maligos. M-A-L-I-G-O-S. A Skagejack. Takže my tady jsme v zoo. Kdybyste viděli Dana, to je Dan Games, to je ten zmrt spray. Co jsou lidi? Jo, Dan Games úplně kopíruje. Pamatujete si na to? Ty jsi teplouš. Pamatujete si na Dana? O Dan, Jeho Dan Games channel? o Gaming.cz ty vole. Vole, ale Dane. Dávejte odběry na Studio Gaming. To ne, spíš Studio SSS. Jo. Ty vole, rychle. No, tak to by bylo asi všechno. A v tomhle videu s vámi se loučí Medin 73, Skagejack Ne, počkat. a Položte si baťovi, Maligos, vole. Petr.